Tak to bylo asi zvládu, no. Kouči, nejde to dobře. Tak no, dívej. No. Máš namočený? Dívej. Nechci? Desír? Dobrý. No. Ale tam je majonéza. Šinka. Sýr. Ale tady to nejí moc tráve. Nejí to. A ty? Já myslím, že to bude pěkné video. Majdi. Kubuha, ale tak... To. Ten sýr? Sýr? Já chci sýrka. Solko. Já chci. Ne, tam ne. Orifej, tam je šunka. Odstraši to. Odstraši to. To zebralo.